Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze City Skylines. A on ta třída mě opravdu... Se mi opravdu líbí. Krásný to, jak je takhle dlouhý, vede to až přes celou tu čtvrť. No, máme tady dva požadavky. Jedna byla na... Jeden požadavek byl na jméno. Ošklivý Evžen. Ošklivý Evžen by mohl být... Ne, to je hydrant, ošklivý Evžen. Tak jsem si říkal, jako kdyby takový ošklivý Evžen mohl být. No, ošklivý Evžen by mohl být třeba na hřbitově. Nebo by mohl být někde sám v parku, že jo? Protože je ošklivý a nikdo s ním nechce kamarádit. Tak bychom mohli vybrat nějakýho ošklivýho Evžena. Tady do toho parku teda nikdo nechodí. Asi, hele, tady je ošklivý Evžen, ale to je, on je na rande tady, tak to nebude on. Kde to, jak ho můžu chňapnout? Steven Harris. Steven Harris a Ashley Dixon. Steven Harris. Tohle je ženská, ne? Brittany Peters. Tak nějakýho, anebo že by byl taxikář Evžen. Ošklivý Evžen. A tak vezmeme tady Raymond, ale takový Jouda. Vezmeme Raymonda Greena, bude z něho ošklivý Evžen. Ošklivý Evžen. Je to středně bohatý senior. No. A jde nakupovat do Gigastoru. Tak. Ho máme, myslím, že tady uloženýho. Je mu 89, sakra. Ošklivý Evžen asi brzo umře. Počkej, on je homeless. Jo, on je turista, aha. On je jenom na návštěvě tady. Já mám asi tak 20 turistů týdně, nebo kolik, jak je to tady počítaný. A já tady prostě náhodně vyberu jednoho turistu. To kdybych chtěl, tak to neudělám. No, každopádně dej vědět, jestli Evžena chceš radši na někoho jinýho, nebo necháme Evžena tady Evženem. A případně, jestli budeš chtít někoho dalšího. Ale ještě tady byl jeden požadavek na Fendrichovic rezidenci. Takové nějaké hezké bydlení tady. Tady je to fajn, ale furt je tady takový kraval z toho nádraží asi, tak přitom jsme to plánovali jako super bohatou čtvrť, jo. Tohle je docela pěkný bydlení, ne? Hele. To je sice most, ale to vůbec nevadí. Protože to je fakt krásný baráček, no tak to bude Fendrichovic rezidence. Tak jo, ale máš to tady, nádherný bazén, lehátka, balkon tady, prostě paráda. No, kolik vás tam bydlí? Ježíš, vás tam bydlí jak psů, 6 důchodců, 6 dospělých, 6 mladých a 4 teenagery. To je nějaký multigenerační domek asi tohle. No, ale my se pustíme teďka zase do práce, protože toho máme před sebou skutečně hodně. Není vůbec... nemůžeme vůbec tady zahálet. Postavíme to takhle. Asi nějaká poptávka po kanclech, tak tady nějaký takhle kancly uděláme, ať jsou tady nějaké jakože služby asi, že jo. Tady uděláme nějaký obchůdek malej, i tady třeba taky, ať mají kam chodit nakupovat, teda když jsou na tom sídlišti. Tady myslím si, že bychom mohli udělat další takhle paneláky, co? Asi nějaký kanclík a tady bychom mohli udělat ještě nějaký obchůdky asi, si myslím, jo, ne? A myslím, že jo. Tady to celkově musíme tak nějak zastavit. Zkusíme to tady takhle udělat, uvidíme, co to... Proč mi to staví všechno v tom evropském stylu teďka? To je hrozný. Předtím to vůbec nestavilo, teď to všechno staví v tom evropském stylu. A přitom já to nemám, to já...
Building themes, building themes. Unlock policies panel from start. Já to možná mám celkově zapnutý asi. To teďka radši zjišťovat nebudu, tak to se podíváme teda příště. Já jsem to možná zapl celkově. Asi jo, protože jsem tam přece, já jsem mám takový pocit, zkoušel nějakou jinou mapu si zahrát, že jsem si chtěl udělat takový evropský městečko, jako městečko v evropském stylu. A asi jsem to možná nevypl úplně. No. To je hezké, no. To je hezké. To bude možná ono. A já se tady můžu divit, proč to nefunguje. Proč se mi to takhle staví. Jo. Hele, postavíme tady asi nějaký takhle. Nějaký cestičky. Ježíš, to se nám zbouralo. A ono se nám to ještě zbourá takhle, protože to postavíme tudy. Ale to vůbec nevadí. Tam ten jeden stejně nebyl úplně využitej. A ty cestičky, oni jsou docela jako důležitý, si myslím, takhle v těch. Ale tady vůbec není, jak to, že jsme to tady nepostavili. Tady je to spojený to je, super. No, si myslím, že to jako není vůbec takhle marný. Hele, můžu tady, počkej, můžu tady postavit tuhle silnici? Jo, můžu. Takhle, to by mohlo být dobrý, ne? Straníme semafory. Postavíme nějaký domeček tady ještě. A postavíme asi takovýhle zase rezidenci nějakou. Tak, můžu tady někde stavit ještě nějaký rezidence. Tady můžu postavit dva. Tohle 2x3, to je dobrý. 2x2. To možná uděláme nějaký kancly asi spíš. Co tady, hele. Tady u zastávky, tam uděláme obchod. Uděláme obchod, tady uděláme. Já jsem říkal, že to budu zrychlovat, co? No, to bude lepší asi. Uteče víc času a přibydou nám lidi snad. No přibydou, hele, kolik nám přibylo lidí teďka? Masakr, roste to. Je to paráda, co je tohle, co to pro boha za obchody? Supermarket, ve který v každém patře jsou tak tři regály, ne? A vždycky s vozíkem musíte po schodech nahoru. Tak jo. Počkej, baráky se mi staví taky evropský, ne? Se staví tak nějak normální. Dobrý, no tady ty z toho sídliště budou asi závidět tady těm, že mají hezký taký baráky. No tady teda to není normální barák. To je obchod, jako aha. No je to nějaký celý rozbitý teda těma tématama tady tohle. To budu muset smazat asi. Protože to není pěkný. Vůbec se mi to nelíbí. Tady bych chtěl teda nejradši nějaký stromečky a parky udělat. Tady jsem totiž udělal takový stromořadí hezký. Ale bude to chtít ještě celý nějak vylepšit, upgradeovat, celý to přestavět, nevím. Asi to tady takhle jako dělat nebudu zatím při natáčení, potom už jsme se bavili, že to necháme na mimo natáčecí aktivity, to vylepšování, taky to zkrášlování, to si myslím, že bude vhodný. No, 300 nějakých 20 lidí, 330 lidí potřebujeme. Pak se budeme moci zase rozšířit někam. Tady nám někdo umřel hnedka v tom obchodě. To je vždycky, já nevím. Já otevřu obchod a on tam někdo normálně táhne bačkory.
Jo, jenže tady opravdu je problém s mrtvejma. S nemrtvejma, no ještě, že tady není problém s nemrtvejma. to je blbé. Kam to dáme? Sem bychom mohli dát takhle. Jo. A tady je to taky trošku nedostupný, ale budiš. Výborně, tady to bude dobrý. Tady to bude dobrý, takový hezky bokem. Bokem hnedka u paneláku. To, co se dá dělat. Co se dá dělat. Tady mám postaveno, tak se to nestaví teda. Dobrý. No, uvidíme, kam se budeme rozšiřovat, až to... On to všechno upgradeuje nějak tady všude. Uvidíme, až se rozšíříme, kam se rozšíříme hlavně a kam, co, jak to třeba tady budeme stavit a takhle. Tady jako by to nebylo špatný se rozšířit semhle. Tohle to. A budeme mít takový hezký jako komplet. A za B tady můžeme mít odsaď. Odsaď to hezky dál posouvat. Je to vlak tam bychom mohli snad navázat i, že jo, no určitě odsaď bychom mohli navázat vlak a odsaď. A tady je dálnice, takže to tam by mohlo sjíždět, tohle bychom navázali zase tady na dálnici, no. No těch možností by tady bylo hodně a dalo by se to celý tak nějak jako rozšířit. No. Jak jsme na tom vůbec s elektřinou, teďka tak koukám na ty voda, voda, chybí voda trošku. Nebo začíná chybět lehce voda. Tohle to jsou water treatment, to je water pump, já tady nemám pumpu, že jo, tady. To tady dostavíme. Pak později. Tady jsem neudělal nic, hele, tady kašlem na to, tady uděláme. Tady uděláme nějaký kancel asi. Co? Jo. Uděláme kancel. A tady uděláme takový stromečky nějaký. Je to pekřový, to není stromeček. Jaký hezký stromečky, mám tady stažený, mám trávu staženou. Ale jo, tohle je pěkný. To je takhle dostavíme. A to pak vypadá úplně strašně prázdně, že jo, když tam nic není. Tak, už vypadá o něco líp. Jenom pozoruju, ale postupně jak přidávám stromy, že mi se to začíná víc a víc sekat. Samozřejmě jak přibývá... Jak se rozrůstá to město a přibývají obyvatelé, tak to taky tomu úplně nepomáhá. Ale tady jsme to vyprázdnili, tak můžeme začít zase přijímat lidi. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady tohle z toho sídliště můžeme taky zase trošku rozšířit. Dáme takhle. Tak. Já bych tady udělal cestu. Nejradši úplně. Můžu tady udělat cestu? Nemůžu tady udělat cestu. Jak bych tady mohl udělat cestu? Bych musel něco zbourat, že jo? Co bych tady mohl zbourat? No nic, to je všechno upgradenutý, to funguje tady léta, tyhle obchody tady jsou, existujou. Ale co kdybych tady udělal takhle cestu, odsaď sem? Kde to je? Tady to je. Ale uděláme normálně takhle jako betonovou nějakou. Tohle z toho zbouráme, to bude muset. Nějak hezky udělat. A! Milník
26 tisíc lidí, paráda, máme přístav, máme tady nákladní přístav. A je super, to jsem ještě teda nestavěl, abych pravdu řekl, takže to bude zajímavé. To bude zajímavé, zajímavé. A to rozhodně. A asi to můžeme udělat i tady takhle, protože tudy se oni dostanou na autobus. Ty kráso, tady je lidí. A oni hlavně nemají kudy ale přejít, to je ten problém. To znamená, zasahuje náš přechod pro chodce zde. Budou moc přecházet konečně lidi. Chudáci. Tak. A vidíte to, kolik už to využívá lidí? Paráda. Super, super, super. Postavíme tam i nějaký jakhle. Tam to asi necháme volný, abych to tam nechal volný, abych tady nic nestavil. Možná třeba nějaký parčík kolem toho postavíme. Ale nestavil bych tam žádný barák už, necháme to takhle jako hezky mezeru v tom. Tak, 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 asi nějaký ten kanclík, ať mají kde pracovat, ať mají co dělat. Tak, výborně, bude se to všechno stavět hezky, ale zase jsme zpomalili nějak. Jaký je další milník? 20, kolik? 20, 34 tisíc, až. 34 tisíc a nukleární jaderná elektrárna, no to je něco teda. Můžeme se rozšířit. O tom ještě popřemýšlíme asi do příště. Teď není třeba úplně se rozšířovat. Nebudeme začínat stavbu nějaký nový zóny nebo něčeho takového. Necháme si to asi projít hlavou. Já bych byl teda pro tohle, protože tady bychom mohli navázat zase dalšíma, dalšíma, dalšíma zónama. Tady bychom mohli udělat druhý nádraží. Trošku tak ulevit třeba tomuhle i. A vůbec celkově by to tam asi bylo lepší, si myslím, no. Když kdekoliv jinde, ale ty bláho, tady je lidí. Autobusy jsou plný. A oni by tady měli vysadit a nabrat. No, jsem myslel, že vysadějí všechno, oni nevysazují všechno. A ten už jede jenom se třema a ten jede už jenom se čtyřma lidma. Dobrý, jak jsou prázdný ty poslední autobusy. Takže to tak nějak stíháme odbavovat, to je super. Tam nastoupí skoro všichni lidi, sem nastoupí skoro všichni lidi. Další prázdný autobus. No výborně, tak to je v pohodě. Jak se to najednou zalidnilo celý to tady, ta část, že to bylo taky celou dobu prázdný a najednou už je tam spousta lidí. No, a taky cítit, klesá mi FPS. Klesá mi FPS úplně brutálně v některých případech, ale to jsou hezký baráky. No, kdybych chtěl někdo tady bydlet u Kingu, tak dejte vědět. A no, to bychom mohli dát ještě. Tak, to asi zbouráme, protože tady budeme možná pokračovat dál. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Kde máme další nějaký sídliště? Tady možná nějaký parčík by to chtělo, nebo parčík, no nějaký parkový šťátko třeba asi u těch z těch. Jednakrát jedna park, ne, ten myslím, že nefunguje. Parkovišťátko, takový to malinký, jednakrát jedna. To bylo tady, myslím, že jedno z těch, jednakrát jedna park, 4x4 parking, 1x1 parking lot, to je ono, to hledáme. A jako víte co, aby lidi měli taky kde zaparkovat, že když se tady přistěhujou na sídliště, tak je potřeba mít kde parkovat. A jasné.
Tak. Tady myslím, že jsme dali nějaký obchůdky, tak tam uděláme takhle parkoviště. A parkovišťátko bychom mohli dát i někam. To jsou samý parky, no, to nevadí, to nevadí. Budou mít lidi kde parkovat, to budou, si myslím, že nadšený asi. Asi určitě teda, že jo, na těch sídlištích to parkování, to je hrůza, to je děs. Děs běs. Takže, myslím, že hnedka rádi uvítají další parkovací místa. To je příšerný, ta Evropa s tou, těma defaultníma skinema. Musím to vypnout, musím to pak vypnout. No, tady vlajou italský vlajky. To je italský ghetto tady normálně, tady nějaký Don Corleone tady bude vládnout asi brzo. Ty kráso, to je nával tady neskutečný. Ty autobusy tyhle si nestíhají vůbec, ale kolik já tady mám autobusů? To je tahle linka, jo. 10 jenom? Cože? 15 aspoň. Bláho, 10 autobusů, to je nesmysl na takový lince. No koukejte na ty davy lidí. To jsem vytvořil něco podobného jako u toho druhého vlakového nádraží, že jo? To jsou hrozný davy tohle. Tady bych možná mohl udělat nějaký pěšky by mohli chodit. Ale proč ne? Uděláme to, že tady budou chodit pěšky. Co? Přes dálnici. Uděláme to. Přece jenom, když byste bydleli takhle blízko a museli jste objíždět celý městečko jenom kvůli tomu, že vám tam starosta neudělal takovouhle cestu, tak by to bylo možná taky na prd, že jo. Ale tohle to trošku prodloužíme asi. Kolik to uděláme? Co, aby to bylo aspoň lehce rovnoměrně? Což jakože moc není, ale budíš. Ten přechod je tady, ne, lehce nakřivo, to nevadí. Oni někteří si začnou zvykat a budou chodit raději tady přes stezku. O, to je docela do kopce teda. A tady přes dálnici. Koukejte na ty mraky lidí. No, furt tady stojí teda šílený kvanta. Ale rozhodně to pomůže, si myslím. Rozhodně to pomůže. Ještě možná přidám asi ty autobusy. Ne, možná, ale určitě. To je pláho. Na 20 přidáme, 20 autobusů. Tak, 20. Šup, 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 další. Musíme to nějak. Ježiš, to proudí lidí. Oni fakt radši pojedou tím busem, než aby šli pěšky. Nezavedu já tady nějaký metro, raději. Že bychom tady zavedli metro, tady bude vlez do metra. Uděláme tady nějaký dvě stanice, tři stanice, že jo? Nebo tady bychom udělali jednu. Tady bychom udělali třeba druhou. Nebo kde tady stojí nejvíc lidí. Tady bychom mohli udělat jednu. Hnedka tady ve prostřed. Takže by to jelo. Tady by byla ta stanice, takže by to jelo jako takhle. Sem. Takhle. Pak třeba semhle. Pak třeba někam semhle.
A pak třeba někam, tady bychom mohli buď to tady, anebo něco zbourat, že jo. Tady je místo třeba, nebo tady někde. A pak by se to vrátilo semhle. Hele, to by vůbec nebylo špatný a možná to stojí i za úvahu tady to metro udělat. Přece jenom přepraví daleko víc lidí než ty autobusy. A je to rychlejší. No a ty lidi tady chodí, to je paráda. Trošku to zpomalíme zase, ať to vidíme v reálném čase. Jo, těch lidí tady chodí spousta. To byl dobrý nápad. Jo, to jsou lidi hlavně tady odsaď. To jsou lidi hlavně odsaď a oni chodí tunelem a to se mi nelíbí. Ježiš, představte si chodit tunelem, jako to je fakt. Nebo jako myslím tunelem, jasně podchod beru, ale tohle je normální jako na férovku tunel. Pro auta, to ne, jako... To není zas tak dobrý. Na tom kole tady, hehe. To bude muset nějak vyřešit, tam asi uděláme nějaký, něco tam vymyslíme. Bychom udělali další takhle podchod, odsaď by to vedlo. No jo, ale jak bychom to udělali, když je tady tunel, to by muselo... Buď bychom to museli vést tudyma, což zase všichni přecházejí přes ten přechod, což je na prd. A nebo udělat zase nadchod, no. Bychom udělali nadchod druhej, to vůbec není nic proti ničemu. Tady se začínají tvořit docela kolony, což je na jako nic moc. Díky tomu, jak tam furt přecházejí ty lidi. Uvidíme, musíme to nějak vymyslet. Ale tohle to se povedlo. Sice to nemá takový efekt úplně, jaký jsem si představoval, že by to mít mohlo. Že to odstraní tohle z toho. Ale aspoň něco. No, ježišmarja, to je hodin. No nějak moc jsme toho neudělali, spíš jsme tak jako, že nějak zkoumali a... zjišťovali, co bychom mohli do budoucna postavit, vymyslet, vylepšit a tak dále. Tak já vám zatím takhle moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.